Zdravíčko, dámy a páni, vitajte u 8. časti. Je to 8. časť? Kurva fix, dúfam, že hej. A dnes ideme na misiu Dobrú chuť. Nik víte, jak to je. S pánom Salierim. Áno, to vím, procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. No jo, furt Salieri. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou plásíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. No jo, to jsou keci. No jo, pojďme Pepemu. Pojďme se najesť. Lost Heaven Tribute, dobre. Každopádne dneska si dám taký menší maratónik. Hrdlo ma zatiaľ nebolí. Nie je to zase také hrozné, po včerajšku. Včera to bolo horšie. Ale musíš mít radosť. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zbiesilých pánů. Rozhodne si líp popovídám, to vám musím nechat. To je mi jasné. Ale ja sam a Pauli? Pořád sme dosť semknutí. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to mi povídej. Ztratil jsem myšlenku, jej, že to hrdlo ma bolí menej, takže myslím si, že dneska, hlavně zajtra nevím, jak to bude moc stíhat časovo, takže dneska si dám taky menší maratónik, aspoň 3 epizody. Protože dneska už jedna vyšla, toto bude druhá a následně aspoň 2 na zajtra, by som rád. Že uvidíme, že ako sa to podarí. Pevne v to dúfam, že dobre. Ah, shit. Dobre. To sa nedajú spraviť hodiny tak ľahko. Ej, pohoda. Na tohle sa teším už celý týden. Počkaj, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já jí k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Co je to, sakra? Heisel, mohl mě nechat opít víno? Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuč ho ven, Joe. To aj z lubacha!
Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dozad. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. No jo, furt. Dostaňte ode mě ty chlapy! Můžeš se skovat? Hej. Šéfe, já to zvládnu, vy se hlavně schovejte! Tomik, zadarmenko. Dík. Okej, náboje, lekárnička. Okej. To by bolo. Traja minus. Nazdar. Nazdar, pane. Aj, hovno. Ten druhý, ten prvý dostal ani neviem jak. Chudák. Na tohle čekám už fakt. OK. To by bolo. Šéfe, vzduch je čistý. Už tu nejsú hore ani? V tom baraku? Tomuhle říkám kuráž. Teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout do dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéf. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Nazdar, Karlito. Jdeme. Zase pan v trenkách. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéf. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrábnout na auto. Nebudu o mne vedieť, ne, však nemajú jak. Musel to byť Karlo, ne? No, jeho jasne. Tatík se bratřil s Morelem hned, co sme začali. Jablko zjevne nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu sem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. No jo, no. Je to tak. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. No je to tak, no. Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle, takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. To je pravda, akože. Actually, máš pravdu, Tome, kurva, fix. To reálně asi bude jeho práce. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmej to vidí, byl můj křech. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašla. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. V pořádku, šéfe? Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Pomozte mi někdo! Vrať se, Karlo! Nenech Karla uprchnout, já bych se aj rád, lenže...
Tomovi sa nechce moc behať. Chtějí mě zabít. Tomu ver, že ťa chceme zabít. Ešte sme spolu neskončili. Tome, prosím, vysvětlím ti to. Rozmysli si to, Tome, prosím. Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím. Tome, musíš mi věřit. Morello by mi zabil mámu. Musel jsem to udělat. Musel. Přinutili mě k tomu, Tome. Prosím. Mizni dole. Skokota. Je naživu? To nevím jistě. Nice. OK, táto misia sa mi ľúbila oveľa viac, tak vtedy. V originále. Teď už to iste víme. Má to svoje silné stránky, ten remake. Nebudem kecať. Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu. Jasne. Kto to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra. V tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. Ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobne. Donne Morello. Deň, kedy začala vojna. Ďalší achievementik, no. No prdele, skurvený Morello. Jakú zbuzranta, že? To je ale píču z velebnosti. Všechno najlepší. Tohle je teprve začátek něčeho velkýho. Kejtě nahoře. Okay, Luigi. Tohle je válka, Tome. Ode dneška jsme ve válce. Já vím. Aby si za ně posral. Jinak, keď dotočím mafiu jednotku, možno se vrhneme na dvojku. Ale nechcem to ještě slibovat. Zatím jsem žádný potíže neviděl. Čak, to je len dobré. Jak se išlo hore? Jaj, jsem to dojebal. Už teda jsem to dojebal. Doufám, že se káš latinu. Chci mít všude stráže a hlídače a to non-stop. Tady, ve skladu, ve všech kšeftech. A co lidi pod naší ochranou? Na to zapomeňte. Dokud to neskončí, staráme se o sebe. Zrádce si podáme pak. Okej. Okay. Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu.
Stačí odpravit správného pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morelem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejt? Děloty. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morelovi zády neotočí. Kriste, teď nám dává zabrat do 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Vinny už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolema. Nikdo jiný nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Vetřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Giloty je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví Giloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svoji řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracujou sam s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Giloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome. No jo, tak poďme rozjevať Gilotyho. Kus paznechta. No som zvedavý, jak prerobili ten parník. To bude podľa mňa jedna z najviac prerobených misií. Alebo myslím si, že jedna z najlepšie prerobených misií. Skôr. Myslím, že už to nebude len také, že poď, ideme, viebieme sa na loď. Následne, vlastne sa vynčen zimy znemožme, to nehore. No. To už nebude také, že viebieme sa na loď, následne pôjdeme za plavčíkom, zoberieme kľúč. Potom sa viebeme do hajzlíku, zoberieme zbraň. A počkáme na ony, na prejav. Myslím, že bude trošku inak teraz. But I like this car. Yeah. Ľubí sa mi to auto. Nelúbi sa mi tá hra, v ktorej bolo, ale ľubí sa mi to auto. Vedeme, Mafiu 3 si zahrám takisto niekedy. Pretože chceme dať druhú šancu. Nejsom človek, ktorý chce odsúdiť hru hneď na prvý pokus, takže dáme ešte jednu šancu. Nechcem sľubovať, že ju dohrám. To vôbec. Ale zahrám si, OK? Takže tak. OK. Pauli, same. Kde ste vy, paznechti? Kurva. Prosím o pozornosť, přátelé. Všechny vás necháme na lodi, ale musíme vidieť stupeň. Nejlepší je rodina na meste. Pro mňa bez chyby. Roberto Giloty. OK. Kdo to dokázal víc? A to všechno po ztrátě vlastní. Terence, tebe taky pozvali? Slyšel jsi, že se chystá i ohňostroj? Samé? Nevypadáš zrovna jako někdo z pozvánku. Mám svoje známý. Jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy. Ale hadry má neposkvrněný. Díky. Jdu ho najít. Trochu se praštil do hlavy, ale hadry má nepoškodnený, no jo. No jo, samé. Ty si kus čuráka. Okej, okay. Bude tu niekde, že áno. Jasné. To vyzerá strašne. OK. Tak poďme k Samovi.
A potom ešte asi aj za Paulim budem musieť ísť. Môžem ísť oknom? Nemôžem. Škoda. To dá nejaký akčný výstup. Ale ani hovno, zlatá rybko. Ja vedel, že si jednou nájdeš slušný job. Nezapomeň, musíš bejt v klidu. Až budete kus od břehu, běž si pro zbraň. Správce jí zašel na záchodě. Jasný. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrtej. Já jsem doma nechal peněženku. A jak okay. Jsem stanu dryč? Paulí půjčil člun. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach. Půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Jestli ty hadry nesprasíš, nech si je. Padnou ti. Choď do piče, Pauli. Ty jsi ten novej? Že jsi zdal ale na čas. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážného anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Tak pojď. No okej. Okay. Som vedavý. Party na lodi. Volala sa aj v originále? Všechto najlepšie tá misia? Asi hej, že? Jo, zrovna som chtiel šurovať hajzly. Pár hostú si stežovalo. Ty chceš dobrovoľne čistiť hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr projeť všechny paluby. Zeptej sa posadky na správce. Čo to máme? No jo, to je zase toto. Řekni si o kafe, dostaneš kořelku. Tenhle chlap to je piči. Tohle bude skvělá noc. Aj no, skvělá noc, ako pre koho? Neznám tě od někud? Ne, to si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem místní. Hele, námořník, zprace odsud. Ale dobré. Kdyby Frank neměl ten obchod, určitě by to vzal. Ty čo? Čo ti jebe? Si dobré na sračky. Ty si, keby som tam bol ja. To isté. Okej. Okay. Kde to bolo? No to bolo na poschodí, ty hajzle, nie? Nevíš, kde najdu správce? Jasné. Vždycky. Vzadu ve strojovně. Bude zlitej jako doga. Jak jinak. Díky. Okej. Okay. Ešte nižšie. Tam sa dostanem kurva akože kurva ako kurva. Povie mi niekto? Jo. Po schodoch. No, tak ako dáva to zmysel, si myslím, celkovo. To asi nejsú úplne tie hajzle, že? Ktoré hľadám. No, ty si zdal na čas, Tommy, že jo? Ten kvér sem schoval na hajzlu na zádi. Prostřední paluba. Kde přesně? Popatrovejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. Okej, okay, díky. Ještě jednou mi řekneš jménem. A budou tě pohlodávat ryby. Jasný? Jo, jasný. Nepíči. Ej, chodiaca mrtvola. Dobre, takže o poschode vyššie, hneď nad nami. Teraz ti to ukazuje, jak úplne, jak predebilných to je, táto mafia. Je fakt na tej klasickej. Ty patříš Salierimu. A co s tým ako budeš dělat? No, tak pro začátek ti rozbiju hubu. Ne, udělám s tebou krátkej proces. To bolo krátke. Ty kokot, to si so mnou narobil, bordel. No tak. Kde kurva si? Koľko mám nábojov v tom?
To mi teraz povedz hlavne. Najdivýhodné místo. Mhm. To je proste skurvený Ubisoft. Doslova Ubisoft. To je jak v tých asasínoch. Najdi. A mrt ukážu ti. To je 258 metrovú šípku. Trávičko snepe. Idem hore. Okay, je to dosť vhodné miesto? Myslím, že vhodnejšie byť už asi ani nemôže. Že to neurobí za mňa cutscéna. No bez tak. Čau, čore, doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane radní. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Děkuji vám všem, děkuji a vítejte na mé malé oslavě, jo. Tak. Byla to krušná doba. Před třemi lety nás opustil můj drahý syn Billy. Nevinný pěšec ve vražedné válce gangů. Oběť choroby zvané organizovaný zločin. Od té chvíle žijí jen proto, abych tuhle chorobu vymítil. Dnes bych rád oslavil dvě věci. Mé 50. narozeniny a lepší zítřky pro Lost Heaven. To jo. Vyženeme zločince z našeho města. Ať se utopí jako krysy. Děkuji vám. Děkuji vám všem. A nyní ohňostroj. No ukáž ten ohňostroj. To som v originále nevidel. To bolo všetko? Utež do člunu. Aha, jasné. To ti jebe. Nevidím. To sú kokoti. Ja nič nevidím. Čo ti jebe? Okay, jeden náboj piči síce, ale... Serem na to. Okay, tu je niekde časák. Very good. Môžem preskoť... Jebe ti. Ok, lekárne. Lekárňa. Čo? Kámo? Ty si OK? Aha. Super. Keď povieš ty, tak asi hej. To som nechcel. Oh shit. Daj sem túto zbraň. That's better. Už 30 nabojov. Dobre. Pauli, sam. Čakal som od toho viac od tej misie popravde, ale tak okej. Čo už? Ale nebolo to zle. Dalo sa to. Celkom fajn prerábka. Nemá sa ten cover systém. Nepatrí to do tejto hry podľa mňa. Je to moc easy.
se ho! Co myslíš, že asi děláš? To je skurva. Bastard ze štěstí. Dobré, v pohodě. Chce to stínout před vlakem! To zvládnem! Bastard ze štěstí. Kurva, to bude co zmysl. Mohli jste dopadnout i hůř, ne? Třeba rozježděný na sračky vlakem. Měl prostě štěstí, to je celý. Sergio Morello má štěstí pořád. Narodil se s větší porcí rozumu než jeho bratr. Dostaneme ho, šéfe. Ne, vy dva už jste mimo. S tímhle chlapem nám nosíte smůlu. Dáme prostor tomu, kdo se postaral o Gilotyho. To mi vyplašil všechny politiky ve městě. Třeba zvládne poslat pod drn i Sergio. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? Sergio Morellovi zajišťuje největší zisky. Ovládá odbory. Což znamená, že ovládá doky a může danit všechno, co připlouvá do města. Když ho zabijeme, přijde Morello o obrovskou část příjmů. Víte, jak se k němu dostat? Nechci skončit ve stromě jako tyhle dva. Jenom schrábneš jeho popel. Zakázková práce. Připoj to ke startéru a jakmile otočí klíčkem, vzplane jako pochodeň. Je to bezpečný? Nesmíš to upustit, třást s tím ani u toho hulit. Jo, bezpečný. BOOM! Udělej to, Tome. Kvůli chlapům, co Morello zabil, i kvůli prachům, co nám vytáhnul z kapes. Vyřídím to, šéfe. To vyřídím, ale až v další epizodě, protože tu budem Pretože tu budem dnešnú končiť. Díky za sledovanie dnešnej epizódky, dúfam, že sa mi video páčilo, budem veľce rád za like. Ak nie, no tak si podržte žili a choďte plako do kúta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-Mana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, dovtedy sa majte krásne, užívajte si deň, no a čau.